Společnost Solines je mezinárodním dodavatelem ocelových rour. Disponuje přibližně 20 000 tunami materiálu o průměru 10 až 2500 mm. Met Solines mag even goedemorgen. Síla společnosti Solines spočívá ve výjimečném poměru ceny a kvality spolu s zákaznicky orientovanými službami. Přemýšlíme stejně jako zákazník. Společnost Solines dělá všechno proto, aby dosáhla atraktivních cen pro své zákazníky. Společnost neustále hledá přebytky na trhu a roury druhého výběru, ale nikdy neustoupí na kvalitě, aby nabízela konkurenční ceny. Zde najde to, co potřebuje celá řada stavebních podnikatelů, dodavatelů stavebních prací a stavebních společností. Dodává nové ocelové roury druhého výběru, roury čtvercového průřezu a přebytečné zásoby. Provádíme řezy rour o průměru až 1220 mm. Společnost Solines zajišťuje dodávky v Nizozemsku a ve většině evropských zemí a druhá pobočka v Německu propaguje logistiku i služby nákupčím. Specialitou společnosti Solines jsou galvanizované roury. Společnost Solines dokáže řezat roury zcela automaticky. Na délku řežeme roury o průměru až 1000 mm. Jde o zakázkovou práci. Zákazníkům jsou dodávány délky, které požadují. To zajišťuje absenci odpadu, úsporu času a snížení nákladů. Nakládání je efektivní, protože společnost Solines disponuje terminálem a vlastními přívěsy. Prostory společnosti Solines se nacházejí v průmyslovém areálu Murdek. Tím má společnost Solines jedinečnou polohu s přímým napojením na okolní dálnice, námořní cesty i železniční síť.